Takže čaute lidi, vítáme vás u dnešního videa. Máme tady zase krabici, po dlouhý době budeme hrát hadice v krabici. Máme připravený dobrý úkoly. Nevím, jak tady ti dva, co si napánovali, že to... Mami! Tady ten něco tady koumal, tady něco koumal. Takže jsem zvědavej. Budeme mít každý dva úkoly pro každýho. Takže, dva úkoly pro každýho. Tak to vychází, jo. Mami! Takže se těším taky, co tam bude. Já jsem zvědavý, co mi tam dají zakraveny zase. Nezapomeňte dát odběr, to hlavně lidi. Fakt je to důležitý pro nás. Dejte tam odběr. Kteří nás podporují a dívají se, čekají na naše videa. Jo, dívejte se dál, pořád se dívejte, protože to bude bomba, uvidíte. Takže my jdeme na to, my si jdeme připravit. Ty kraveny co tam budeme dávat. Drillbrus. Přesně, Drillbrus. Tady máme napsáno. Dr, jo. Co tam je vlastně? Já jim nevím, co to je. To je zkrátka na logo. Lidi, nezapomeňte fakt dát odběr, je to důležitý. Jo, sdílejte. Ale máte si moc koupit trička, teplaky, rifle. Jo, budeme dělat i merče, fakt, nezapomeňte. Odběr dá, bum, odběr, už tam je. Lidi, hlavně chtěli jsme říct, že to děláme hlavně pro vás. A i pro vás, aby vy jste mohli sdílet tajto a smát se srandy. Jo, přesně. Neděláme to pro nás, my to děláme pro lidi, aby lidi se mohli zasmát. Jo, a ne, jsou smutný, a ne, že ty lidi si budou říkat o nás, hele, oni dělají. A já si dělají, prostě co že to mě i naštvalo, protože jeden tam nám psal, jakože, já nevím, co, jakože fakt, ale špatně tam napsal, jakože úplně hnusně. Že to je trapný a taky kraviny. Když se ti to nelíbí, tak na to nekoukej, prosím vás. Pokud to je trapný, tak uhadni, co je v boxu tady. Přesně, my jdeme na to. Nebudeme vás tím zabývat, my jdeme na to. My si jdeme připravit věci na to, takže... Lidi, my ještě si dáme kamenušky papír, protože nevíme, kdo začne. Takže dáme si kamenušky papír, kdo hned prohraje, hned první, bum. Jde jako první zadat. Tak pojďte. Kamenušky papír, teď. Ty vole, kamenušky papír, teď. Kamenušky papír, teď. Ty vole, nastupí, dobrý, tak my dva, ty ne. Jo, lidi, dejte nejsi zkrát. Jo, hledáš první. Honda hledá první, takže lidi, my jdeme pro Tondovo žrádlo. Já mu dám, ještě dáme si kamenušky papír domů, z nás vodá první. Záleží, jak to chceš. Jo? Já to nechám na vás. A dáme si kamenušky papír, kamenušky papír, teď. Já mu dám první. Já mu dám první, dobrý. Mini vy. Bonjour, Panda. Tak ahoj, no. Tak můžu se otočit. Takže round one. Můžu? Ne. Ještě ne. Tady jenom zajistíme Tondíka. Takže první kolo lidi, fight! Můžu? Můžeš, Tondo, můžeš. Nekoukej hlavně, odej tam v ruce. Nekoukám. Buď v klidu, nechoď moc dopředu. Jo, nesmíš koukat. To jsou pravidla. A co to je? Tam... Můžete být diskvalifikovaný. Fuj, Tondo! Nějaký mokrý. Ach, já jsem pohodl. To byl peštinavý. Co to je? Jak je to? Pojď tady. Takže lidi? Nějaký masný? Po minutě by to být odpočítáván. Slaj, napište i vy do komentu, co to je. A pak nám napíšu já, až mu to uhlávne, nebo já nevím. Nějaký maslo? To ono. Tak co? Teď se nám bora. Ne? Ne. Teď se nějaký, já nevím. Nevím. To nesmíš. Nevím, co to je. Pojď, tej se, ne? Je to žlutý, je to růžový, jo, je to fialový, měkký, kašlán, když. Vaří se s tím? Jo, můžeš s tím vařit, můžeš. Jo, můžeš. Proč by ne? Taky co to může být? Anka, co s tím dělá, fuj, ten různý. Ukaž to do kamery, tady jdi. Fuj, no. Dej mu ochutnat trošku. Fuj, ten hustý fakt. Takže lidi. Nevím, co to je. Hádej, dej se na cokoliv. My ti odpovíme. Odpočítávání začne, až vyprší čas. To může být? Tak se ptej, ne? Jo. A neříkej furt. Jestli já nevím jídlo, pití, já nevím. Je to jídlo? Jo.
Na všechno se ptej. Počkej, prosím tě. Nevím, ty nějaký masný, ale... To není masný, ty vole. Tak to cítím ne na rukou. Když to přemačká, to je co? S tím raje. Nevím, to, co to je. Ale ty jsi to promačkal celý už, ve? No mluv, typni si poslední šance. 30. Máš 30? 12. Jo, dobře. Zábil, Kondo, zábil, jo, zábil. Dobře. Takže lidi, jak jste viděli, tom dá to uhát. Frér, zabil to. Ale možná fungovalo, ne? Ale sice, jako, co si myslel na to, šel, že to je? To, myslel jsem, že to je nějaký maso. Máte? Bylo to hodně masný. A pak, když jsem to rozmačkal a mačkal jsem pořád, ani to říkám, že to nemůže být maso. Však necítil banán? Ne. Fakt ne? Já jsem pořád mačkal, říkám, co to může být? No dobrý, hele. Začátek, jo. Ten další kolo. Teď Konda dává Pelíkovi. Na to, dejte odměn. Můžu mluvit. Víš co? Já stonu tému. Jo? Já jsem zvědavý. Nezapomeňte dát obě, fakt je to důležitý. Konda to bez druhu. Když ta Eliška mi bude dávat roční kontrakt, že co to může být? Jo, jedy uděláš tam dva. Jo, tak tam. Víš, Vale blázne, mohl si dát taky. Víš co, by ti tam dal, ty sám neby tady byl Vale. Já bych mu tam dal tu plenku. To by já by víc, no. Fakt dal bych mu tam tu plenku. I ty mě posál. On by mě zpil. Tak co, to díku. Dobrý. Otoč ještě. Jo, hej. Ukáž to, když kamere, dělej. To si zavrnul, dobře! Tak pojď, otoč se, já tě tam tady nastavím. A tady můžeš hledat. Takže lidi, nějaká pomoc. A můžeš se mát mačkně ty den zbůh. Co to je vůbec, já to neviděl. Jo. Pelík, dávej si pozor. Ty jsi se zbláznil to mno, jo. Co děláš? Musí hledat. Já. Nezměnil jsem plán. Já vím, co mám v plánu, ale si to odnes nezměnil plán. Nezměnil to je smrdí. Změnil plán? To je smrdí. Začnem tak. Můžu se ptát, co to je? Je to bílé? Jo. A fuj! Má na tom něco hnědé? Ne. Kaš? Jo, ty vole, jo. Ale to není hnědý. Jo, nebo ne? Má na to něco hnědé? Ne. Ne. Používá se to pro děti? Ne. Ne. Takže je to bílé, jo? No, šáhni do prostřed, ještě je na fajn. Jestli jste, že to není hnědé, jo? Já to nevím, fuj! Tak já nevím, ne, to nejde hoši. To nejde, to je proti pravidel. Musíš šáhnout. Musíš šáhnout. Pojď to dáš. Pojď. Je to hnědé? Jo, koukej, máme tam co šáhnout. Takže je to hnědé? Ne. Ne. Jste si jisté? Jo. Jo. A je to bílé? Jo. Jo, a tam třeba bílé. Je to jídlo? Ne. Ale to třeba to bude mokrý. Jak mokrý? Takže není to hnědé, jo? Ale je to bílé. Jo. Nepoužíváš to pro děti? Ne. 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 Co myslíte lidi? Co mě napište, co tam je? Šáh na to, jo. Oh, on se to dotk. Ty jsi se zvlásnil. Jo. Pojď tady, hači. Jste si jistý, že to není hnědé, jo? Není to hnědé. Pokud byste kecali, jste co? Diskvalifikovaný by dva. Ano. Jo, přesně. Už byste nemohli být byl. Ne, právě. Už byste byli fake. Ne, jo. Jsme dobrý právě. Se jdem na pravidla, že? Oh, on tam je tvůj. Je to jogurt? Ne. Ty jsi jistý, že ne, jo? Počkej, tak teď tě mám. A teď už tě mám, 100% je to hopka. Jo, dobrý hopka. Ale co je na tu hobice? Co je na tu hobice? Zkus páně uhadnout. Budeš větší, jo, budeš extra bonus. Jo, takže to je, když to uhadne, co tam je? Jo, to druhý. Na ty hobice. Takže teď se bavíme, co je na ty hobice. Jo, nemůžu to používat děti, to je to bílý. To je to bílý?
Bílý. Jo. No, jednu věc si uhám. Jestli uhámeš tu druhou, si zabil. Když to nemůžou používat děti, jenom dospělí. Teď se na všechno, kdo to může používat? No, shaving cream. Jo, jo. Shaving cream. Jo, jo, jo. Spray na holení. Jo, jo, dobrý, uhám. Tak pojďte lidi. A teď už, jo, každý kolo je. Bude to těžký. Jo, ty, já se to bojím teď. Jdeme, já jsem si dělal. Jdeme na další, jdeme na další. Ty, takže lidi, naskorovat jsem 2 body na nás. Uhad, no, 2, zabod to, uhad to. Další kolo je já, dávám Johnny. No, dobrý, no. Takže jdeme dál. Takže dávaj mě. Pojď to. Ty, tam odběh. Jsem zvedavý, jestli mi fakt dali hovna, já je rozsekám. No, můžu mi dát hovno, ne? Jo. Hej, já si já vás zabiju, co mi dáte kravino, já zabiju, je zabiju, Eliško, jestli to víš, já udám na tebe prank, ty sámi. Oni mě rozsekají. Oni mě rozsekají, vidíš, mi dají pek kravinu. No. Co mi oh. Dají fakt hovno, veď? Toho bych nešel. Já tam nerušu, abych mi dal toho hovna, už já to ucítím. Já to fakt ucítím, jestli tam dali hovna. Jo, jo. Můžu se otočit, jo? Jo, musím. Otoč o tom, jo. Otočit. Jo. Je otočenej. Musí ho držet. No, neboj se. Je schovaný i pod kapucí. Já vás zabiju, kuci, já vás zabiju. Já vás zabiju. Drž ho, druhý, ať se nepodívat. Ne, ještě Johnny, ještě ne, až já, ještě ne, vole, ještě řeknu. Ne. Protože já to musím nějak udělat, ať to nespadne. Ukázal to do kamery. Neboj, neboj, všechno je, kamera je to kouká. Ať to kamera zatíští všechno. Počkej. Ty. Ještě nic, ještě ne. To je z toho můj nápad, já udělám prank na sebe. To peli. A tak uděláme na peli, tato tady to. Takže lidi. Můžeš se otočit. Jako no. Už můžu jít dopředu. Budem tu asi sedět do rána. Takže jedeme dál. Já. Takže lidi, já už si tady sednu, aby jsme mohli jako... Johnny tady, je jo, to fakt musí, jo, nebo ne? Já vás zabiju, je to fakt musí. Je to přepal. Já bych ví to, abysem to si či viděl, či ne, bylo. Ty nejdy bylo. A víš, že ti nekecám, jsme kamoši dlouho. Ty co dělal? Pozor, dojí. Tondo, tak to je moc. To je moc, tak to. To hned z domu jsem si ne, fakt, ty, mám tam šánu, ne, co oni dělají, já tam nešánu. Může ti to kusnu, do to jde. To už ne, to už ne. Já jsem to z domu dal. Ty vole. To je pastička, nebo já se zabiju, co tam bude, hej. Kde to je? Oh shit! Já vás zabiju, jestli to z toho hovna! Já jim rozsekám! Musíš to vzít do ruky. Můžete fakt hovno, ne? Musíš to vzít do ruky. Špatně. Je to bílý, je to hnědý, je to... Oh shit, já vás zabiju. To je kukovo. Těžk si tohle. Splín. Fakt to je kukovo hovno? Ne. Nesmíme, musíme jenom jel, nebo ne? Takže to není kukovo. Dím, jsou to hovna? Ne. Je to bílý? Nemůžu. Je to bílý? Ne, nemůžu. Ne. Ty vole. Nemůžu žádný. Je to tekutý? Tekutý je co? Jakože tekutý. Ne. To nejde to, to je jenom jel, nebo ne? Prostě. No, no, jo, ne, nebo ne? Ne, ne. Ne, není to. Tady to a co to je tohle? No, já ti to nemůžu říct, co ty. Nenosti! Jenom jo nebo ne prostě. Morešťáva? Ne. Fuj. Mekaží z toho. Tak já nevím co. A... Když jako ti dám klub, co tam 2 věci. Jo. Můžeš skorovat bonus, jak já. Tak jo. Tak to není jogurt? Ne. Co jste mařili? Já už to cítím.
Já vím. Já vím, že to bude napomáhat. To je jar. Ano, to je jeden bonus. To je ten bonus. Mora tam to jsou hovna, ne? Ne, špatně. Sušenka. Ne. Máš jenom bonus, jeden point. Ale tam ale nic necítím, už tam nic není. No, ty jsi to vymazal, ty jsi to vymazkal. Než si to uhadl. Jo. Jeden si to uhadl. Přímo já. Kakao? Ne. Hovna? Ne. Ta hodně, ty jsi to udělal hovna. Písek na hovna? Ne. Ne. Protože já jedu co dám. Písek na kočku nám. Ne. Ne. Prací práše. Ne. Já ty vole! Já jsem to říkal lidi, já jak něco půjde tam nám, tak tady budeme za chvilku. Kafe? Ne. Cukr? Ne. Čaj? Ne. Jí se to? No. No můžeš říct jo nebo ne, jí se to? Ne. Nejí? Ne. Takže to nemůže jíst člověk vůbec. Nejí se to. Nemůžeš to jíst tak, jak to je, dokud to neuvaří. Dokud to neuvaří. No, ale to je jedno, ale prostě jste jako k jídlu, to je jedno, to vaříš nebo nevaříš, jestli tam jste k jídlu. Patří to k jídlu. A to už ti říkám... Patří to do jídla. Je to koření nějaký? No, nevím, jaký třeba. Já se tam jenom jo nebo nemusíte mi říct, je to koření? No, je to koření, ale jaký? Ne koření. Paprika. Záleží na to. Sladká paprika. Ne. Pepř. Ne. No nemůžeš, tak to už je moc. Takže pojďme lidi. Tak pojďme. 20. 19. Ty vole, 18. To mě také máte, ty vole. 16. Otázky 15, můžeme půjď, pokud se počítá. 14. Majoranka. 13. Pepř. Ne. 12. Sůl. Ne. 11. A 10. Kouk, Blažovi kořeň. Blažovi kořeň. Ne, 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 more, vy jste uleťat všechno, mám pešky na výdlu. Poslední dvě sekundy, more, dobře. Dobře lidi. Takže já a maso. Já z toho bojo. More. A hezky to voní teda, čuchni, ne? Tak já si jdu mej ruce. A kde? Uhlá jsem to. No právě, dva jsem uhlá. Takže je to dva, dva? Pro Tondu nula. Jo, uhlád, ne? Já jsem uhlád, jo, jednu. Tak co, jednu máš má jednu, ty vole. Jo, Tonda má jednu. A než budeme u konce videa, my do té doby si ještě vymyslíme, ten, kdo prohraje, co udělá za úkol. Hm. Ze schodu musíš chodit. Takže next round. Přesně jdeme další kolo, který dává Tondovi. Bacem Tondíku, kde jsi? No, takže mi to budeme připravit, pojď tady. Yeah. Tady si pojď doprostřed, káka. Ty pomůžeš lidma. Ty mu to běž udělat. Pojď mi pomoct. Takže jdeme na reakci. Ty jsi se zbláznil, Tondo. Takže lidi, jdeme na to. Teď ho kamery koní to. No, už se můžu otočit. Já. Ještě ne. Ještě ne, Tondo, těšíš se? Víš, teď to neuhádneš nikdy, hoku. Nikdy, fakt, do tebe budeme jít do poslední ráno. Ukázal z toho, co to je. Takže lidi, pojďte se podívat. Fy to smrdí. Fuj ti, bo. Ty jsi vlázen, pojď se to přines. Ty to, co to nemá rád. Můžu. Počkej, naplikáš, přijde. Fuj, a to fakt. Lízi. Pak kubel přijde šťastnou mé ruce. Nezapomeňte pak tam dát odběr, like, sdílejte to, je to důležité pro nás.
Máš karty, veď? Tady je malý klub, musím si s nima hrát. Ne, ty karty, nahoře tu tašku. Nahoře taška. Tamhle. Můžu pelík? Počkej. Otoč si se, až začne kamera. 3, 2, 1, pojď. Takže jdeme na to, lidi. Na pod. Je to ode mě pro Tondu. To jsem nevěděl, že to je ono. To neuhádneš. Fuj. Co to je? Pomalu, protože bych čichnil. Co to je? Nevím. Máš, jak to stříká more, fuj. Ty to nestříká. A to nepraskne. Nepraskne, to je gumový vajíčko. Špatné. Nevím. Ale ne, to je jako by polystyren, ale ne. Ničeho namočený. Polystyren, jak může být tak nejvý polystyren? Nevím, ty vody, co to může být? No, je to velký, rychlý a tvrdý. Něco jako kotlá. Nevím. Znáš Jardu? Neznám Jardu. Tak hádej, ne, tak ptej se na cokoliv, pojď. Je to otrovo hovno. Ptej se, ne, pojď. Je to bílý žlutý. Na vaření to není. Ne. K čemu? Vaření, to není. Ne, protože já to zkouším nějak rozdělat a nejde to. Lidi, pomoct tomu spáně, říkej. Fuj, ten dost nekutý, on strká prsty, všechno. Nevím, co to je. Máme si pod. Máš poslední 10 sekund a odpočítává se 30. Ne, máš to ještě, pojď to dáš. Nevím. To může být. No, to tak si tam já tebe. No, nějaký je? Vajíčko. Ne. Ne. Jako vypadá tak vajíčko, ale není to vajíčko. No, to je jenom jo nebo ne otázka, ale to nemůže být tak. Protože ty potom přímo mu řekneme. Vy, to už těž toho fungujeme. Nevím. Tom to vyskoušel, když prohraješ, tak bys dělal úkol možná. No, my máme po dva. Takže ty jsi konec. To dá. No. Kdo se pro to vyrábí? Kdo to vyrábí? Kdo to používá? No, kdo to vyrábí? To nevím, to si dělám prdo, vole. Kdo to normálně ne, barvu třeba si ty... Jako barvu má. Ty ani nevím, černou, ale... Černou. My mu to nemůžeme říct, ty musí říct barvu a je to taková barva. Jo, přesně můžeme jo nebo ne, tak ne, ti říct, mám na mě opět reportu. To nesmíš, bro. Třeba řekneš, že je to černý a řeknu jo nebo ne? Ne, ty ho to bude mít černý. Je to černý, říkal, že jo. No ta dal. Ne, je to. Ale co je... to je? No dal jsem si. Neseš tak. Ty mi máš říct, co to je. Ty mi řekni, co to je. Nevím. Otrovo koule. Ne. Pokud neuhádne, bude minus jedna point. Ne, brumbr minus jeden. Jeden má. Frýnu, jeden má. Když vládne. Uhádni aspoň, co je na tom, ne? Jo, co je na tom aspoň. Nějaký jar? Jo, to máš jeden point. Jo. Jo. Když, no. Když uhádneš i to druhý, ano. Tak si fér, a i to třetí. Jsou tam tři věci na tom. Už jenom děsi to. Můžeš. Nějaká houba? No je to houba, ale jaká? Jenom, pro koho? Jenom, jenom jo nebo ne. Kdo jim může používat takhle, víš? Ne. Děti ne. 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 Na chobě až tak moc ne. Spíš se zeptej úplně jinak. Ne. Neříkej mu to, že ty mu to říkáš. Jo nebo to už jakoby naznačuješ. Ne? Prostě jak ty se neptáš, jak ty mě říkám nic. Zdá se. No je to, ne? Je to houba. No ale která? No. Může být na kování. Jo, může být na cokoliv může být. Vole, na zdi, na jakože... Na tabuli může být oba, to bude všude. Nebo co já vím. Já bych... Stavení. Možná typl pro ženský. Ale co pro ženský? Tata, jak na sebe házej tu. Neházej. Nevím. No co jsi chtěl říct? Jo. No ale jak, musíš to říct vysvětlit pořádně. A jdeme na to. No, jak si to házej na ty šmínky, ne? A dávaj si to na sebe, nebo ne? Jo. A šmíky ne, šmíky je moje, tam to ne, tak? No já vím, tu... Tak dávám jinou ještě věc na sebe, ne?
Co je ta vážička? To je ten rasek kašminky, no. To je, a něco jiného ještě, ne? Když to je houbička, tak... Ne! Já taky to nebylo, na co to je? Co používám? Na malování. Čeho zdi? Ne. Make-up. Jo, dobře. Nech to trefím. Jenom Marci, já nechci prohrát to. Marci, dobrý uhát. Dva. Marci má dvě uhát a jednu měl dvě uhát. I jar uhát, i tu hovičku uhát. Jakoby dva body a to je jeden point k tomu, ne? Jo, takže máš tři. Ještě počkej. Takže to udělat úkol. Ještě nevíme, ještě máme ještě tady další úkol, chápeš? Ještě já mám. A ještě i ty máš. Ne, banán, to už mi dávám. Uhat, on uhat banán, to teď, ty co ještě na tým. No ale tak to ne, to neuhat ten banán, co je na to. Na takže nemáš tři, máš dva. No, no plus ten jeden. Plus tam ten jeden. Má tři, takže má tři pointy. Má tři, kdyby uhat, kdyby uhat i ten banán. Teď já jdu kapelíkovi, teď dám já tobě. You ready? Takže běžte si sem to. Čekaj, jsem to už dal ty? Jsme smutný. Jsme smutný. Tam do nás to. Úplně dohna. Má 4 nebo kolik má 3? Má 3, ale prostě tentokrát lidi, prostě musíte mi nějak naznačit přes tu kameru, že co to je, je, jo. Aby jsem věděl, prostě nemůžeme nechat to. Ten, kdo prohraje, bude prostě tankovat, no. Tom, to si říci ready, tak ty buď tady s klikem. Já jdu pro to. Pojď tady. Kně si povídejte, líbejte se. Ne, to ne zase. Dobrý den, vy jste. Takže jak jste to poznal? Hlavně jsem to poznal, když jsem na to. Tohle tam dali oni. Já nevím, kde to zali. Otoč se, no, můžeš. No tak aby nekoukal. Počkej, já tam musím nech to, hezky udělat. Co to smrdí. Jo, no. Tak to jsem neměl brát, tady to já mám pešky na věci. Ne, to se jenom mluví. Jsem, ne, to je to ale opravdu. Tak to jsem neměl brát. Ne, protože já to zabiju ještě víc, počkej. Počkej, já si jdu ještě umýt ruce. No, tak to moc smrdí tady. Tak to nevím, jestli to uhádneš. Já jsem, jako já bych to třeba zohádla. Tak to si myslíš, když o ničem nevíš. Já mám takovou dobrou schopnost. Fuj. No. To je okno. To fakt smrdí. Jo. To o, fakt to smrdí. To hodně smrdí. To je okno. Ty to necítíš? Jo. Pomalu. To dá mi rozbije v okno. Rozbije to, jdeme, pojď. No, můžeš se otočit. Tak pojď. Tak pojď. Takže lidi, je to smutný. Mluví se. A záleží, jestli to je hnědý. Je to lepší moc černý. To je dobře. Fakt to smrdí, no. Ty to necítíš. Jo. Jo, víš. Jak to? Čucha! Já. Máš tam jakoby originál? A tady byl to ne, čtyři věci. Když je uhádneš, si to je moc, ty vole. Když je uhádneš, si frér. Nemusíš je to čít. Bíle? Ne. Není to bíle. Ne, ne? Jo. Jo. Ah, Ketáš. Ale to je přímo černý. Řekl jsem pravdu, pán, je to hnědý, ne?
Černý. Nědo černý, no. Něco no. Z toho, použil jsi to na jídlo? Ne. Jo. Něco z toho. Jo. Jo. Je tam maso, co myslíte? Jak je to tam to maso? Ten bojil. Jo. Jo. Jeden pojem. Díky, kamer. Ale granulované to. Díky, to už je na jídlo. To já jsem tak měl. Takže jeden. Takže jeden je tam maso. A pojď, Pelí, kde se to šáhne, všechno to uvadní. Už jsi šáhnul. Ale bujon bez šáhnutí, že? Bujon bez... To necítím úplně. To necítím. Co myslíš, že tam je? Tak furt je to ale víc smrdí. Bujon no. Tam je, jo? Přijde mi náštěva, hej, bude to tak posmrdět. Bujon, co řekli vařat hrdyky? To jsem já, kameramenka. Honzo. Tak co hádáš? Je to, tam je brambor? Jo. Díky, jo. Za dva body. Tak jsi si zapil. A tam to už nehádneš, to už jsi zmanipuloval úplně někam jinam. Nám ti ruku jde tohle. Tady, tady, tady. Aaaaaah! Já nemůžu. No tam, mačkej. Toto je brambor, jo? No. Takže mám dva body, kolik mám? 4. Aaaaaah! To odbereš dolů. To neuhádne. Není tam protože to, by, to ani neucítí, to ani neucítí. Ne, není tam popadne to cítit, už půjdeš k tomu blížku, jak je to cítit. OK. Není tam tabakovina? Není tam tabak? Ne. Takže masok, jakože bujum. No. Brambor. No. A rohlík. Olej? Není tam. Ne. Ne. Česnek je tam? Ne. Granulovaný čaj, jo? Ne. To už asi nenáš, že to už si úplně spojil. Počkej, počkej, není tam olej, jo? Jsi si jistý? Ne, není tam olej. Vůbec? Ne. Takže není. Není tam olej, fakt ne. Zdávaj se, máš 30 sekund, dej tam, jo? Jo, počítej. 30 sekund? Ne, můžeš. 30, 29, 28, 27, 26, nemůžeš, protože 25, tam jsou 4, 24. Tam jsou 4. 23. No tak na jeden, ne? 22. 21. Počkej, počkej, se nepadá. 19. To, co teď na to šáhnu, 18, co jsem nemohl to. Je to 17. Ne. 16. Ne. 15. Jako možná 17, jo, a kvíc být jiný. 5. 13. 12. Je to hnědý? 11. Hnědý. 10. 9. To neuhádne. 8. Sedu. To není pití, ale on řekl, jste pití. Ne, používáš to na pití. Jo, pití, no, tak jo. Vidíš, tak? Už zbytečně počítáš. Pití se to používá. Já jsem ztratil bod. Tak, co to je, pane? Takže k pití se to používá, jo? No. Není to ten granulý? Ne. Fini. Ne, není to čaj granulovaný. Ani kofi? Jo, ty jo, tak ještě nemá to uhlad, ty vole. No to fakt, bro. On to nemá uhlad. More, já prohrou víc. To má to není, mám 3 body, takže celkově mám 5. 5 mám. Já jsem 2. Dobře, dobrý, no 5 bodů. A co to ten poslední? Já? Dobře! Tak to se neumej. A můžeš dát coffee. Teď můžeš dávat mě. Black coffee. Kdo ještě nedával mě? Já. Tak ty mě ty dá, takže Tonda nedává mě. Pěte, ona už jde, teda ona už jde. Oni už jdou. Už mi připravili to a... Je to asi poslední, myslím, poslední, co bude v krabici. Takže nezapomeňte na době, like a sdílejte to. Já se jdu otočit. Kluci, můžete? Jo, a já vás zabiju, more, vy tam dáte, já vás pošlu, tady to psa vás pošlu. Tady to psa na vás pošlu. Pošlu vás, jdeme. Bali, já potřebuji tvýho psa, potřebuji. Babo, já jsem ti něco řekla. Neboj. Jdu ready? Počkej, Jany. Ach, oni tam jeli, já nevím, co tam dávají. Oni tam dávají pekraviny, já to vím, že jo. Co to je tam dáváte, ne? Johnny? Yes? Jsou tam 5 věcí, jo? To je zakončovatel. No, ale jste se pohledali. 5 věcí v tom. Já to životě neuhádnu. Ale máš pozor, když ty nazbíráš, máš 5 bodů hned naraz. A měl bys si 7. No, dobrý, můžu? Počkej, počkej. Umíme nám ruky?
Chudák Honzo. No, Mone, počkej, já ti dám, počkej. To neuhádne. Počkej, počkej. Tady já vás zdravím. Myslíš, že to uhádne? Lidi, já bych typoval, že ne. Za to mi dejte odběr. Má tam 5 věcí v tom. V jednom. Tak jsem zvědavý, jestli to uhádne. Já si myslím, že to uhádnu. Nechce ne, Johnny. Mně stačí 2 věci, abych tě dohnal, Kondor. Ty máš kolik? 2. Počkej, Johnny, ještě není konec. Jak to, že ne? Já si musel mít ruky, počkej. Tak co? Můžeš. Tak pojď do prostředí, jako. Vidí. Tady je kolega a jde... Je to poslední hádat, kolo? Co poslední. Je v krabici? Takže každý dal každému a Tonda je poslední. Já opět věřím, že jsme tam dali kravinu. Tak jdeme na to, je tam 5 věcí. Tak pojď. Do toho, Honzo. No, co tam 6 věcí, ano, 6. Může nazbírat 6 bodů. Oho, pokud se zvlášť. Nemá šanci. Dobře si to vymyslel. No to já jsem se toho bál. Jo, já jsem se, že na mě to obratil. Jedno je šampon. Jak? Jedno je šampon? Záleží o jakým šamponu. Ne, prostě je to šampon, je tam šampon. Je to šampon. Ale záleží jaký. A co, ne, na co se používá ten šampon. Jsou tam různé šampony. No tak to bázá na vlasy, co mají holky. Ne, ne. Tak na tělo, body. Ne. Mole na vlasy, no šampon. Ne. Ne. Tak dětský šampon. Ne. Není to šampon, není to šampon. Je tam šampon, je tam šampon. Není to šampon, není šampon. Není tam šampon. Omlouváme se za to, ale není tam šampon. Jakže ne, že to není šampon. Není to šampon. Nepoužívá to ani šampon, takže není. Nepíše na tom šampon, nic. To je na mytí ruce, tam to, ten gel. Jedna. Takže má jeden bojí. Dobře, Johnny, pojď ještě. Tady to je něco granulovaný. To záleží. Je to granulovaný. Protože ty jsi tam něco dával. Jo. Je to, ne, může to být všelijak. Třeba ty řekneš to a tam už to bylo. Ne? Jo. To jsou ty bombony, tady to jsou ty bombony. Tady to je ten bombon. Jaký? Co teď si rozbalil? Jak si jmenuju ty bombony? To nevím, to je jedno, ale jsou to bombony. Ne, jsou to gumový bombony. Co to je za barvu ten bombon? Co? Takže mám 4 bombony. Tak pojď. Dobře. No, pěna na hulině. Ano. Za 3. Oh, pět. Oh, já jsem... Tak pojď. Dobře, ještě 2, more. Ne, ještě 3. Ale tady to už nezjistím, co je pod tím, když tam je plno věcí. Takže buď 5-5. 5-5. 3. A nebo lidi ještě jeden. Je tam zlatý pasta. Aby byl výherec. Ne. Jí se to? Ne. Používá se to na... Záleží co, jako tam jsou různé věci, tam nejde. Ne, ale co jsi dal ty? Co? No tak tam ti se můžu uhádne. Z jedných z těch se ano, můžeš to tam. Už se uhádne. Tam to gel na to, na holení, ne, se uhád. Jo, gel na ruky. Na holení, pěna, ne, se uhád. Co ještě se uhád, tam ty bombony. Ty bombony, 3, jo, takže to má 3. A ještě 3 tam co? Ještě 3. Prašek na praní. Ne. Takže lidi, a tady to je ty granulované. Je to 5-5-5, takže můžeme začít. Vy tady ten granulovaný čaj. Tam to se tak jmenuje? Je to ten čaj nebo ne? Je to ten čaj? Za 4 lidi. A páté to už neuhádnu. 6 tam jsou ještě 2. Můžeš na 3. Tak 6 nebo 5? 6. Dobře lidi, tak pojď to do. Počítej, dali něco zde. Ze záchodu? Pozor. Dali tam něco ze záchodu? Ne. To neuhadneš tamto. A jak jsem ti říkal, 2 věci jsou jak jeden. Když na to šáhne, řekneš, že to je šampon. Jeden. Ještě tam šampon je šampon. Není. Takže počítej. Takže pěna na holení. 29. Ne. Počítej. 27. A ty máš? 26. 25. 24, 23, 22, 21, 20, 16, 19, 18, počítej, 15, 13,
12, 11, 10, 9, 8, 7, 6, 3, 2, 1, konec. Co to bylo? Takže byl tam Vlasy, byl tam Gel na Vlasy. Oh, yeah. A ještě Gel na Vlasy, tamto na holení pěvá. Ten čaj tam byl. Ten čaj? Bombony? Bombony a ještě jedna věc. Šesták, já. Já nevíš, co tam tam bylo, jak ty tam víš. Jo, já. A já jsem řekl Jar. Ne, já ne. Boži, takže oni nevědí, co tam dále, naše bylo. Bombony byly šesté. Bombony? A prostě kolik jsem měl uhad? Čtyři, no. Máš šest. Šest, já mám pět, no, ale má tři. Tonda dělá úkol. Takže lidi, já si jdu moje ruce a jdeme na pana úkol. Takže za chvilku se uvidíme. Jdeme na to. Bombát, bubuc, gvátky. Jsme u konce, ale... První místo je tady. Doma. Druhý místo, tady další, já jsem na třetím, takže... A třetí Tonda! Takže tonda je třetí, já jsem první. Já mám 6, Pelík má 5 a já mám 3. Já jedna dolů. Lidi, dozvěděli jsme ano, se. Ano, ano, ještě že mu že to jedna mi jde dolů, protože to nebyl čaj granulovaný. Ty vás by tam dali granulovaný maso. A tohle to popsal jako, že to je čaj. No jako, že ho nevím, co to je, jestli čaj nebo maso. Možná, že právě maso to čaj. A však tam už ten obal, jestli to je čaj. Pro příště už ví, co to je maso. Přesně, ale jsme u konce, nezapomeňte dát odběr, like, dílejte to, děkujeme lidi. Sobotu nebo neděli, tam dáme další video. A potom tam bude v sobotu. A to bude dobrý video, takže nezapomeňte dát fakt odběr, sdílejte to, dejte zvoneček, ať vám žádný video neuteče, ať vidíte každý video, co dáme. Takže se mějte, čau lidi. Čau lidi, mějte se krásně. Halo? Čau, halo, je tam někdo? Čau.